Dobrý den, začíná pořad, který patří sportu. Dnes potěšíme fanoušky hokeje, fotbalu, atletiky i tance. U pořadu Praha v pohybu vás vítá Lukáš Kubát. Lední hokej vnímají Češi jako národní sport. Podle sportovců i hokejového svazu ale v Česku chybí zimní stadiony a deficit má také Praha. Změnit by se to mělo snad brzy. V metropoli mají vyrůst nejméně 3 nové hokejové haly. Záliba v bruslení a ledního hokeje v Praze neustále roste. V současné době se proto v metropoli staví či plánuje postavit 3 zimní stadiony. Celkově jich je v Praze 9, přesto je to podle odborníků velmi málo. Praha má strašně málo kluzišť. A vůbec v České republice je málo kluzišť, 150 kluzišť. Toho ledu není nikdy dost a poptávka je úžasná. Kdekoliv se postaví stadion, kdekoliv se otevře stadion, tak je naplněno. Asi nejblíže k otevření má areál ledových sportů, který se staví na Jižním městě. Projekt by mohl být dokončen na konci roku 2018. I zde v prostorách základní školy ke Kateřinkám bude postaven nový zimní stadion. Kromě běžných sportovních aktivit nabídne i ledovou plochu pro curling. Pražané se můžou těšit na 2 vnitřní hřiště, jedno pro hokej a pro běžné bruslení, druhé potom pro curling, potom fitness zónu, relaxační zónu, rehabilitační zónu, restauraci a venku potom 3 multifunkční hřiště a běžeckou dráhu. Další multifunkční sportovní areál s ledním kluzištěm a bazénem bude ve Vinoři. Tady se však čeká na posvěcení od magistrátu hlavního města. Brzdí výstava trošku liknavost magistrátních úředníků dokončit projednání změny územního plánu. Přesně v těchto místech Praze Vinoři by měl vyrůst nový zimní stadion, který by měl nabídnout kvalitní zázemí i pro profesionální hráče ledního hokeje. Bude obsahovat hřiště na beach volejbal, na nohejbal, bude obsahovat horolezeckou stěnu, bude obsahovat další možnosti sportování a využití volných časů. Investice do sportovišť plánuje i magistrát. Nyní probíhá diskuze o budoucnosti zimního stadionu na výstavišti v Holešovicích. Netradiční místo pro tradiční závod si před lety vybrali organizátoři pro atletickou disciplínu ve skoku o tyči. 22. ročník zimní pražské tyčky se uskutečnil již potřetí v metropoli Zličín. S velkou účastí soutěžících i diváků si organizátoři poradili a závod opět sklidil pozitivní reakce. V metropoli Zličín už po několikáté zavládla sportovní nálada. V tamním centru proběhlo atletické klání špičkových tyčkařů, z nichž někteří se dokonce pokusili o zdolání světového rekordu. To vše pod taktovkou Pavla Berana, trenéra a zároveň pořadatele tohoto závodu. Já jsem jako tyčař byl jenom 4metrovej, pak po skončení fakulty tělesní výchovy, tak jsem se věnoval trenéřině. Z toho teda plyne to, že když jsem viděl někde v Bernu a Paříži, jak se skáče na náměstí, tak mě to nadchlo a rozhodl jsem se, že to uděláme taky u nás. Na takto vysoké úrovni je tento zimní meeting na Zličíně a následně letní závod na Václavském náměstí naprostou raritou v republice. To je to šílená práce, no. Jenom tohleto rozběžiště a to všechno, 12 hodin jsme to stavěli. Je to nákladný, no, ale stojí to za to. Letošní zimní tyčka se konala už po 22. a nad laťkou své síly změřili přední čeští i světoví atleti. Je to pro špičková záležitost mezinárodní, 7 států je zde, ženy teda běžela Jiřina Ptáčníková. Plně jasnou favoritkou jsem nebyla, všechny holky mají dneska skočeno, letos mají skočeno dobře. Vstupu do každého závodu, že si ho opravdu užívám a že každý chce vyhrát. Jo. Tady na Zličíně jsem po třetí, jinak na zimní pražské tyčce asi po páté. Atletiku dělám od 16, takže nějakých 11 let. Jsem zvyklá být neustále v zápřahu. A je to meeting mýho trenéra, takže si myslím, že to je skvělý meeting. Skvěle se tady běhá, vždycky se tady skáčou nějaký rekordy. I mně se tady párkrát hodně dařilo. Mám mladou Švábíkovou, která je druhá na světě juniorka. Mě to s nima baví, no. Mám dobrou skupinu mladých. Zimní pražskou tyčku už po páté v řadě vyhrála Jiřina Ptáčníková výkonem 455 cm. V mužské soutěži se ani jeden český reprezentant na stupně vítězů neprobojoval. Sportovní klub Praga Praha ve Vysočanech se dočká nového fotbalového hřiště s umělým povrchem. Díky radnici Prahy 9 by nové hřiště mělo být sportovcům předáno do června letošního roku. Nové fotbalové hřiště tělovýchovné jednoty Praga Praha ve Vysočanech, hned vedle parku v Podviní, které bude mít umělý povrch, se rozhodla zafinancovat radnice městské části Praha 9. Plocha patří Praze 9 a je to jediná plocha ve Vysočanech, která územním plánem dovoluje, aby byl sport a zároveň patří Praze 9. Takže dochází tady k první etapě stavby fotbalového hřiště s umělou trávou, k
které bude, doufám, dokončeno během letošního roku, protože ještě čekáme na nějaké finance na druhou etapu, což bude položení trávy, teď se vlastně dělá ta příprava. O jak velkou investiční záležitost se jedná? Tak v té první etapě je to 7 milionů, pak asi zhruba 6 až 7 milionů na položení té trávy, je tam žádost na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, budeme zkoušet ještě i jiné zdroje, případně se zapojí ti sportovci. Tělovýchovná jednota Praga Praha má ve Vysočanech téměř 110letou historii a až do roku 2003 místní fotbalisté trénovali a hráli na škvárovém hřišti. Po svépomocném vybudování travnatého hřiště se celý areál začal pomalu rozvíjet. Máme tady 11 manšaftů, začínáme přípravkou, vlastně školičkou, to jsou děti, kterým je 5 let, kteří ještě nemůžou hrát fotbal, ale od 5 do 6 je tady učíme hrát fotbal, od 6 registrujeme a přicházejí do mladší přípravky až po chlapy ABC a tyhle ty všichni, v podstatě všech 11 manšaftů se sem nevejde. Tělovýchovná jednota Praha Praha potřebuje nové hřiště z důvodu toho, že má jenom jedno travnatý a tamhle vzadu je malá umělka, která dosluhuje a je to blízko kabin, kde se můžeme slíkat. Dneska prostě dojíždíme do tělocvičen, dojíždíme do hal, dojíždíme na umělý trávě, který si pronajímáme v okolí Prahy 9 a tohle je vlastně všechno v místě. To znamená, že kluci se tady převlečou v kabinách, přeběhnou já nevím 300 metrů a jsou na umělce, která bude úplně nová. Perfektní, prostě tohle to jsme potřebovali. A v případě až do mladších žáků, to hřiště bude mít svoje rozměry, že se tam bude moct hrát i při mistrovské utkání. Díky zlepšujícímu se stavu sportoviště zázemí má tělovýchovná jednota Praha v současné době přes 200 členů a po dokončení nového hřiště, které bude ve správě Sparty Praha, jej budou využívat sportovci z více sportovních klubů v Praze 9. Tadyhle to nám velice pomůže v zimní přípravě, kdy všechny naše kategorie budou moct trénovat celý rok. Máme už plný hřiště, nějakých 100 až 120% hřiště využíváme a třeba v jednu dobu tady trénou 3 až 4 kategorie na jednom hřišti, což je opravdu naddimenzovaný. Nově budované hřiště v Pražských Vysočanech je tak příkladem nejen dobré spolupráce radnice se sportovními kluby na devítce, ale také sportovních klubů navzájem. Cílem radnice Prahy 9 totiž je, aby toto hřiště mohli využívat sportovci z více sportovních klubů této městské části. Pražskou Lucernu roztančili temperamentní taneční páry v rámci mistrovství České republiky v latinskoamerických tancích. Den plný mládí, krásy a ladnosti za doprovodu atraktivní hudby. Tak by se dalo mistrovství ve stručnosti popsat. Jako v Latinské Americe jste si začátkem února mohli připadat ve velkém sále Pražské Lucerny, a to díky těm nejlepším českým tanečním párům, které se zúčastnili mistrovství České republiky v latinskoamerických tancích. Na už 30. ročníku, na který se sjeli tanečníci ze všech koutů naší země, ovšem nemohl soutěžit každý. Musí nasbírat body v takzvaném ranglistu, to je něco podobného, jako má tenis, když sbírají body z jednotlivých soutěží. A podle počtu bodů můžou postoupit na mistrovství republiky. Na parketu se představilo více než 180 párů, rozdělených do 7 věkových kategorií. Diváci v zaplněné Lucerně vytvořili skvělou atmosféru a to byl i jeden z důvodů, proč se mistrovství konalo právě tady. Lucerna je takový kulturní stánek, který se vyznačuje hlavně tím, že má svoji duši. Lucerna žije svým životem a má takovou atmosféru, která se nedá nikde v žádném sále najít. V porotě zasedli renomovaní taneční odborníci, kteří hodnotili nejenom samotný tanec, ale i celkový dojem. A vyhrát mohli opravdu jen ti nejlepší. Sladký pocit z vítězství bývá ale často vykoupen hodinami tvrdé dřiny. Já jsem přijel teda z Pardubic a vyhrál jsem první cenu mistra České republiky. Já jsem se připravovala vlastně celou dobu, co jsem přišla do Pardubic. Tak tím, že vlastně spolu byli krátce, že nejtěžší bylo i dostavit ty sestavy a vlastně díky tomu, že to bylo opravdu náročné, že jsme byli v tom časovém presu, tak tam byli prakticky každý den. Mistrovství České republiky v latinskoamerických tancích bylo letos první na řadě ze tří mistrovství ve třech disciplínách tanečního sportu. 3. března budou tanečníci v Třinci bojovat o medaile ve standardních tancích a o 3 týdny později se pak v Kojetíně uskuteční mistrovství České republiky v kombinaci 10 tanců. A to už je z dnešního dílu vše. Další vydání pořadu Praha v pohybu pro vás připravujeme a doufáme, že nám zachováte přízeň a budete se dívat i příště. Do té doby se mějte krásně a nezapomeňte. Sportu zdar!